Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Mynaříková. Paní Lenka Mynaříková je psycholožka, která se zaobírá lží. Vydala knížku Psychologie lži. Natálie, to vás bude zajímat. Já už zjistila, že už jste odborníci. My jsme začali malinko s Natálí. Ale vy jste si to vybrala jako vaše životní téma takový, ne? To lhaní nebo lež. Tak zatím za můj život je pravda, že jsem se víc tématům až tolik nevěnovala. Ne. Já myslím, že jste se tomu věnovala jako hlavnímu tématu, ne? Bude jedno z těch hlavních. No, ale ono by to bylo nuda dělat jen jedno, tak něčeho tak jiného jsem se pestrá, ale že? Je, velice. Je. Já jsem vám i tady přinesla, no, to jste hodná, kdybyste děkuju. Si chtěl počíst, jak je pestrá. No, ne, tak já jsem tady právě mám nějaký poznámky, protože mě to hrozně zajímá. První problém je pravda. Je, to je vždycky problém. Vždycky. No. My jsme to tady s Natálí už nakousli. A já jsem na to řekl jako like takový to, že pravdu si myslí oba, že mají vždycky, že jo? Třeba v tom partnerském vztahu. Ano. Jak tam vyhrát, prosím vás? To záleží, když jste muž, tak obtížně, a když jste žena, máte to snažší. Když jsem muž, tak obtížně? A jako pak proč? Já většinou, když mám takhle jako klienty, se kterými řeším třeba partnerské problémy, tak muži, co chtěli vyhrát, jsou na tom zpravidla hůř. Většinou jako rozumní muži brzy pochopí, že je lepší odstoupit. A vy tady zastupujete nějaký feministický hnutí? Já jsem vám jenom chtěla dát radu do života. Prosím vás, to je depresivní informace. Celý svůj život jsem tomu zasvětil. Čili je lepší, když ten muž ustoupí. A proč nemůže chudák vyhrát? Tak dalo by se, ale musel byste to vést diplomaticky. No dobře, ale tak prosím vás, dejme tomu, bude hořet pokoj, hoří. Já přijdu a řeknu, hoří. Má řekne, ty tvoje žvásty, nejsem na to zvědavá. Furt panikaříš a to, a já řeknu, podívej, že hoří, tak to jí snad přesvědčím, ne? Ako když uvidí plameny. A nebo řekne, zavři dveře a nech si ty keci, jako. Ono to někdy dopadne tak, že vám tak dlouho nevěří, že vy to radši uhasíte a pak už nehoří. Jo, já už to vidím, jak stojím v těch plamenech, říkám, tobě je jedno, že tady hoří. Už hořím i já, tobě je to jedno. A to víš, že jsi úplnej hůz, ty chytrák. No, ale já jsem si tady udělal pár poznámek takových vlastně, které jsou od vás. Kdy se nejčastěji setkáváme se lží? A tady je podle vás, lidi neskutečně lžou ve svých životopisech. Prý až 75% informací je v nich vylhaných. Je to tak, že v životopisech se objevuje hodně lží. Ono je to snažší vždycky, když je něco na papíře a nemusíte to třeba říkat nahlas, tak se s nás něco vymyslí. Jo, a to lhaní je komfortní, není oponent. No, právě. Aha, čili člověk vlastně nemůže věřit ani vlastní minulosti. Tak ona paměť docela selhává, takže máte pravdu. A lže se při výběrových řízeních, při pohovorech, prostě ve sféře personalistiky. Hmm. A teďko pozor, to vás bude zajímat, Natálie. A taky třeba láska je proces sebeklamů, klamů a produkce hormonů. Je to tak. Tak ty hormony jsou tam zásadní a potom jde o to, že vy něčemu věříte a pak už je tak nepohodlný tomu přestat věřit, že... Že u toho zůstane. U toho zůstanete. Pak ty klamy a sebeklamy to pomáhají udržovat dlouho. Jo. Někdy, no. A jaký klamy, sebeklamy? Příklad. Tak už třeba to, že si říkáte, že je pro vás ten dotyčný ideální, nebo že on vám třeba často říká, že šel z práce v 7 místo v 6 a vy mu budete věřit, jo, tak všechno tohle z to dohromady vytváří. Ten sebeklám jako. No a chvála lži, že to je umění prý lhát.
Tak je, protože jestli to chcete dělat dobře, tak stejně jako jakýkoliv jiný umění, je to náročný. Jo. No, já nevím, jako, jak často třeba zkoušíte zalhat, ale ono ne vždycky to vyjde. No to mi povídejte. Právě. No ne, ale že to je jako komunikační dovednost? Jako... Je to komunikační jo. dovednost. A ještě si musíte pamatovat, že jo, detaily nějaký. To je jsou na takový tom, ty typy těch vyšetřováků. A pak po vás třeba chtějí, abyste to říkal od konce na začátek a tam už se úplně zamotáte. Daleko, no, tak to zase ne. Od konce na začátek, jo. To jste se poznala v těch partnerských nějakých krizích toho? Ne, to ne. Na partnery radši neskouším, já se jim snažím pomoct, ne, tam definitivně odrovnat. No, a tady je bizardi. No. To jsem já, tak se říká lidem, kteří mají nadprůměrnou schopnost rozeznat lež. Byste já se totiž... tak vnímal, jo? No. A to poznám i na těch, co sami nevědí, že lžou. Tak to potom rozumím. Jsem silnej vizard. Uh-huh. A podle čeho to poznáte? Poznám, podívám se, poznám. Chtěl, že? Tak to jste extrémní případ. No, taková mimika divná, nejisté. Jo. A tak jako ty projevy přilhaní, že se lidi červenají třeba. To není pravda. No to jsem se chtěl zeptat. No, není? Ono, že by byl nějaký konkrétní projev, to není, jo. To byste musel být Pinokio, aby vám narostl nos. To není u mě dobrý příměr. Právě. No ale vy říkáte sama, že se to nemá zveličovat, že lež je součást našeho života, že jo? No tak jak byste mi poradila, jak bych s tou lží měl pracovat teda? Se svojí nebo s cizí? Já nelžu, ale... Kdybych potřeboval, dejme tomu, něco malinko náhodou. Přilhat někde, tak co byste mi poradila, jak bych to měl dělat teda? Tak, aby vám ostatní věřili, byste chtěl No tak, nemusí ani věřit, hlavně mě to nedokázali, že jo? Jo, tak to je ideální lhát po telefonu nebo v e-mailech, protože tam nevidí, jak se tváříte. Nejsou ty doplňkový znaky právě, informační, takže jo? Je to snažší. Proto taky často lidi píšou SMSky, že jo? No. Oni často ty ožehavý věci řeší, jsi propuštěn, Jardo. Právě, no. Je to jednodušší, nemusíte tam ty emoce hlídat. Takže tón, způsob. To je nejlepší způsob, no. Takhle no tam ten odstup. A na to lhaní v tom partnerství, prosím vás, protože to, co jste řekla, bylo zdrcující. Jste vlastně vysvětlila ten život muže jako prohranou bitvu. Takže on, když se dostane do hádky s ženou a dojde na to pravda, nepravda, takže rovnou vzdát doporučujete muži, jo? Tak můžete zkusit odejít a napsat SMSku, no. Jakože bych šel před bará, poslal SMSku a pak čekal, jestli zavolá, nebo co? Tak ono možná by se tím dal spoustě hádkám předejít takhle. No, že bych byl se živo před barákem s telefonem. Jak... No a počkáte, jestli vám ještě otevře potom. No ne, to přece to je tak depresivní řešení, co vy nabízíte. No přece ta žena taky musí ustoupit, ne? Je tam určitá síla taky, ne? Tak může se stát, no. No ne, tak vy jste vdaná? Ne. Ne. S váma to bude odršku trošku, ne? No. Co? Jo. A taky ještě vy máte zkušenosti z těch partnerských povídaček. Je tam něco, co slyšíte pořád? V rámci té problematiky těch partnerských vztahů? Jo, takový nejčastější floskule, fráze jsou co? No, tímhle to odpálíme trošku. Jedna z těch častých je třeba právě to, co tady vy o tom mluvíte, že třeba ten partner má pocit, že ten druhý mu nikdy nevěří, nebo třeba, že nechce akceptovat, že on má pravdu. No, to je takový to typický, že... Jako, to říkají oba, ale... No, ono, to je problém té pravdy, že každý máme tu svoji většinou, máme pocit. No, ale na to vy máte ten recept, že muž to má nechat a říct, tak máš pravdu, Jarunko, ty, no a... Proto nejsem vdaná. Nebo opravdu to tak je, jako vy se věnujete, tady když jste dělala psychologii, ale že vy jste se zabírala i nějakýma výzkumama českýma, jako, a kromě toho, co jste mě řekla, ještě jsme v něčem specifický? Nejsme. My jsme úplně průměrní. Lžeme, lžeme rádi, lžeme často a nechceme přiznat, že to děláme. A lžeme často znamená kolik, jako?
Podobně jako v zahraničí, to znamená na každých asi 10 minut konverzace připadnou nějaké 2 až 3 lži. Takže teď jsme tady naflákali asi 20 lží, my dva. Tak vybalte, kde jste lhala, jo. To si vyberte. No, šup s tím ven, hele, protože tady nemůžeme oblbovat lidi nějakýma vašima... Vyberte si, co se vám nelíbilo, a to byla lež. Vy říkáte každých 10 minut 2 lži? Hmm. V průměru. Mm-hmm. Čili když si od toho dám, může to být i víc, jo? Může. A jako, a co jsem lhal, hele? Jako kde? Já neměl, já jsem se jen ptal. A hned jste mě zatáhla do lhaní. Jestli to nebyl ten váš sebeklam třeba, ten se projevil. Já jsem se jen ptal. Já se rozářila, řekla, že to byl sebeklam. Já jsem se tady 10 minut ptal, udělali jsme i ty lži, a jestli to prej, nebyl, mimika lhajících osob. No. No tak co je typická mimika lhajících osob? Nebo častá? Tam nejde říct, že by tam byl nějaký konkrétní signál, ale spíš změny. Takže třeba někdo má tu mimiku takovou víc barvitou a třeba ve chvíli, kdy lže, tak přestane. A nebo řekne, to přestane. Nevím, to jsem neviděl, ale jasný, no. Že jako malinko se mu změnili pohyby v ksichtě. Nebo nemůže dovřít oko, takže... No já vím, no ale to už je groteska, že jo. A ty o tom něco víš? No já nevím, já tam... Tak to já vím, no to je pravda, to tak bývá. A nebo takhle koktaj, že jo, tak. Oni jsou ještě nějaký takový sekundární projevy, ne? Tohle to vyschlo, mimika, ale i v pohybu něco je? Taky zase třeba může být ten člověk hodně strnulý, protože jak se soustředíte, abyste to vymyslel, aby to všechno ladilo. Ideální je, když je strnulý, má sucho v hubě a zavře oko ještě. A vy můžete na konci říct, Fando, lžeš. A tak vám moc krát děkuju. Lenka Mynaříková. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď divadlárka, nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.